Výlety na Labi jsou nejspíš v Pardubicích zachráněny. Loď Arnošt z Pardubic, která kotví u zdejší hokejové arény, se dočká oprav a modernizace za 2,5 milionu korun. Plavidlu končí 1. dubna technická způsobilost a pokud se neopraví, nemohla by na vodě zůstat. Peníze na opravu lodi schválili pardubičtí zastupitelé. Má to ale několik podmínek. Tou první je, že opravy se musí do rozpočtu vejít, jinak půjde loď pryč. Na valné hromadě pardubické plavební budou zvoleni do představenstva dva členové za zastupitelstvo ze tří, tím ovládneme v podstatě tuto společnost. A dále předpokládáme, že pardubický kraj se bude spolupodílet potom na dotacích, které i v podobném stavu jako dneska. Loď Arnošt z Pardubic ve městě kotví od roku 2000 a patří pardubické plavební. K jejím akcionářům patří i město a Pardubický kraj, který dosud provoz lodi dotoval částkou 300 tisíc korun ročně. Letos ale vyčlenil jen třetinu. Radnice chce proto s krajem dál jednat. Lidé ale mají jasno, Arnošt z Pardubic by měl na Labi zůstat. Opravit by se měla, protože to k tomu městu patří. Zážitek takový nějaký, ty děti se tam vozejí. Myslím, že by se měla zachovat a teda i opravit. Peníze na opravy půjdou z radnice přes dopravní podnik, který si loď pronajme, zrekonstruuje a bude plavby provozovat. Tu opravu není možné dělat přímo na vodě, bude nutné tu loď vyzvednout. Co se týká času a termínu, projektová dokumentace, která je nejdříve potřeba k samotné rekonstrukci, může trvat měsíc, měsíc a půl. Loď by měla být v ideálním případě opravená už v květnu, aby stihla začátek turistické sezóny. V budoucnu by se na ní mohlo platit jízdné podobně jako v autobusech hromadné dopravy.